za ním Šešimir, vedle něj Decent Fellow, možná, že Dušan Andrés je na rozsah velkému vítězství. A je tam první z pánů a je to klip a žokej Jan Faltejsek. Pozor, na velké vodě si Sixteen trochu zakopla. Problémy tam měla Shirley, nohy tam ztratil i Lirain a vypadá to, že... Sovka končí na zemi.